Tak, dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze Sekira, 13. epizodka kompletního návodu. Takže jdeme na to, jako první zaběhneme tady do vesničky a naše snaha bude. Užijte, Spinning Shuriken, naše snaha bude to tady mlátit do doby, než nám z nich padne. Lump of Fat Wax. No, a do té doby tady budeme celou vesničku furt dokola vybíjet. Nebo celou. Tady takhle na začátku. Oni se chvilkama, oni se respawnou, každý to tam může dvakrát respawnout nebo jednou, já teď nevím. Jo, ale ne respawnout, ale jako oživit. Samozřejmě další kill už nedává loot. A... ani zkušenosti. Tak bohužel jsme polutili. A dostali jsme Lump of Fat Wax, tak jo, protože ten jeden navíc potřebujeme, jo, v tom našem tom. Tak, teď už, jelikož máme ten lump, ty lumpiky, tak už se můžeme v klidu posouvat dopředu. A jdeme pěkně po levé straně dále, jo? Tady najdeš Pacifying Agent. Pardon, nejsem ve voku. Tak, vrátíme se zpátky, tamhle si sebereme Mibu Balloon of Soul. Vydáme se tady po pravé straně. Tadyhle na loďce si sebereme Mibu Balloon of Welt. Tak, teď se tamhle budeš snažit přitáhnout na barák. Jdeme dovnitř. A tady vyčerpáš diskuzi, vyčerpáš dialog, dáš greet him. Jo. Kompletně všechno. Tak, teď se tady přitáhneš. Tak. A cílem je přeskočit na protější barák. Z jeho levé strany to v přikrčení obejdeš. Nejdeš tady, zatím nejdeš do té děury, ale dáš tady, kohouti se. Oh, bože, kamera mě teď. No tak to mě poser. No, tak, jasně no. Tak a jdeme dovnitř. Tak, tady máme Fistful of Ash. Přitáhneš se a jdeme tamhle přes to dřevko, no. Tady dopředu. Tak, tady půjdeš tak jako poklidně, skrytě a skovaně. Že tady máš samozřejmě hafu enemáku. No, půjdeš tady tímhle. Máme připravenou papitýra, to je to, co potřebujeme, tady. A tady se přitáhneš. Dřív než tě něco nagruje, jo? Skočíš. Ale šup. Skočíš sem. Tak já nevím. Já samo něco zasekávám, prostě já nechápu o co. Tak. Adamantite Scrap. Půjdeme tady, tady zpomalíš. Tak, tady si najdeš, kde je to místo, kde je tady buřtíček, jo. A skočíme za ním, klekneš, a dáš mu papitýra, jo. Znamená bum. A teď druhý. Jo, a tady za stromem počkáš. A on to tady všechno nágruje, jo, divoce. A jak to nágruje, tak se tady v klidu vyběhneš. Sem, pro Ashina Sake. Tady pro kontakt medicín a vyskočíš zpátky nahoru. Jo, tady na chvilku si klekneš. Mám něco pokud. A necháš je, ať se tam pobijou. Jo, když budeš tady v tom pokleku, tak oni tě nenágrujou zpátky. Půjdeš tady takhle po levé straně a tady v tom zákopu úplně dole najdeš peletku. Plazit se, jo? Furt se plazit. Jo. Teď tady vyskočím a zase se plazím. A tady se dostaneš za tohohle buřtíčka a dáš jemu papitýra, jo? Tak, vrátíš se zpátky do toho výkopu, kde jsme sebrali tu paletku, jo, a doběhneš rychle až tamhle sem. A tady budeme sedět, jo, v tom chroští. Protože on ten velký je všechny nágruje za chviličku. Pak vyběhneme tady k tomu stromu. Jo, a u něj je Gourd Seed a vedle toho bude kousíček Mibu Balloon of Soul. Jo, jak se odsaď odporoučej. Jo, a táme naproti pak Black Gunpowder. Tak. Gourd Seed, Mibu Balloon of Soul, Gunpowder. Tak, teď se vrátíme tím výkopem zpátky. Můžeš to odsprintit. Jo, a tady vyskáčeme nahoru. Tak. Tady chceme nahoru na ten barák. Takže to vezmeme tudy asi. Já neumím skákat. Tak. Tady je. Pardon, peletka. Přeskočíme zpátky na barák. Připravíš si Spinning Shuriken. Vyhneš tamhle to ze skoku. Jo, tady tohle mrzáčíka. Tak. Polutíme do baráku. V baráku máme Yellow Gunpowder a Divine Confetti. Když vylezeme ven a tady na těch schodkách, když půjdeš pomalu, tak nic nenágruješ. Máme Mibu Balloon of Soul. Jo, teď tady. Označím si idol. Mám docela dost HP a všeho, takže to nebudu to hrotit. Nebudu restovat. Budu mít aspoň klid, případně tady, protože půjdeme na minibose. Na O'Rin of Water a existuje pro ní jednoduchá taktika. Když ty ji zatáhneš až sem, budeš u této skály, tak ona jakoby ztratí zájem, ale bude hrozně pomalu couvat. Jo. Musíš ji nechat doběhnout někde sem. A jakmile začne couvat, tak ty si stoupneš takhle a zatlačíš ji těma útokama tady do tohohle rohu. A tady ji prostě budeš jenom řezat. Jo? To je naše taktika. Jo, takže tak. Nemusíš si nic moc velkého vymýšlet, žádný pokeci, přijď. Hned jí švihni, podrž se. No, může se stát, že k ní musíš trošku jako přiběhnout zase. Tak, a tvým cílem je dostat ještě ten kousek sem. Jo, protože ona teď ztratí zájem. Jo, vidíš. Je to cheese, je to jednoduchý, proto děláme návody, kdybychom to chtěli dělat těžký, tak to nebudu takhle hrotit. Jo, necháme ji pomalinku couvat, protože my chceme, aby jsme si ji zahnali k té skále tamhle, jo, do toho rožku, aby se nám prostě samozřejmě paní lépe mlátila, že jo. Jo. A jenom mačkáš jedničku. Jo, a repete. Tak, tím bychom měli vyřešenou O'Rin of the Water, za odměnu Prayer Bead a Breath of Life Shadow. Doplňuje ti trošičku vitality po tom, co uděláš Dead Blow. Jo, to znamená, trošičku ti doplní životy. Tak, vrátíme se k idolu, já nebudu restovat, mám furt docela dost všeho, takže to v pohodě. Jenom se ujistím, že tady jsem ho si označil. Jo, dobré. A dáme se tady. Tak, že jsme měli. Tady se skočíš doprava jako první. A vezmeš to po pravé straně. Tadyhle do lodičky. Pro jednu celou krutou paletku. A pak se přitáhneš zpátky hore. Tak, teď budeme pokračovat tady dolů. Juh, to si tě nevšim. No, já to nebudu zabíjet, protože oni se prostě poživujou a je to iritující. No, takže kontakt medicín, Fistful of Ash, nahoru na barák, Adamantite Scrap, Pine Resin. Tady se otočíš, přitáhneš se tamhle nahoru. Hop hop. Tady je Mibu Balloon of Soul. A to je všechno. Homeward Idol, Last Communed Idol. Pardon, moje chyba. Mohli jsme do templu, jo, stejně půjdeme do templu, takže travel, dilapidated temple. Tak, tady je tajná cestička. Že do ní zaběhneme. A z nějakého důvodu odsaď vede magická cesta do skoro nejvyššího patra až nějaké slu. Jak je to možný, nevím, ale je to tak. Tak, my si tady pokecáme s Emičkou. Necháme si od ní vylepšit samozřejmě Healing Gourd. Dostali jsme ho? 8. 9, jo, dobrý. Tak. Dáme travel na Ashina Castle Old Grave. Tady jenom se skočíme dolů. A tady od obchodníčka si pořídíme Iron Fortress, jo? To, o to nám jde, 1600. Tak. Ježiš, to je keco. Tak, zpátky k idolu. Tak, a travel na Ashina Depths, Watermill, tam, kde jsme skončili. Tak, pokračujeme dál levlikem, tady jsme vlastně zabili O'Rin of the Water, obtížná byla. Jo. Dáme se, tady uvidíš mostík? A ty jej nechceš, dáš se tady doprava před ním, pardon, tady. Tamhle vpravo si sebereme Lump of Fat Vox. A dole se skočíš a je bedenka z Divine Grass. Tak, zkontrolujeme na potom, ano, máme pupitýra nastavenýho. Tady to podplaveš takhle. Otočíš se. A vyskočíš. Tady se ti objeví duch, ignoruješ ho, přeskočíš ho, prostě ho ignoruješ. No. Tady vyběhneme nahoru. Klekneš si a velkýho buštička, velkým buštičkovi dáme pupetýra, jo. Odtargetneš, necháš je tady, zaběhneš tadyhle pod barák, šup a jdeš, jo, a oni tě nechají bejt. Tady je taková značka a ty dáš use door, nevím jak se tam udržíme, ale udržíme. A on nám tam sbírá nějaký expy, jo, on je tam vraží, podívej, a nám skáčou expy, proto to dělám. Tak, Divine Confetti, Red Loom, Lamp, tak, tady, pum pum. A pokecáme, jo? Dáš greed him a vyčerpáš veškerý dialog. Ještě furt, jo. Tak, dobré, už má jinou. Tak, tady vylezeme ven touhle děurou ve zdi, přeskočíme na druhou stranu, jdeme na barák. Vezmeme si Light Coin Purse, přeskočíš tamhle na ten stejný barák na půdu. Tady je oltář, na něm je Prayer Bead. Tak. Pak tady na střechu. Na něm najdeš Heavy Coin. A tady někde pod baráčkem, jo, tady, je Adamantite Scrap. Tak, Naším cílem je teď to přeskákat tady, jo. Můžu to vzít tudy? Jo. Tak. Tamhle bude boss. Bude to Corrupted Monk. A my si ukážeme takovou jako... Neřekl bych, že zrovna jednoduchou cestu, jak ho zabít. Bez námahy, ale chce to trošičku cviku. Jo, a nemusí to být úplně jednoduchý, jo. Takže připravíme si Snapseed. Já tady mám sepsaný, takže omlouvám se, že koukám občas mimo. A připravíme si Fistful of Ash. A důležitý je, aby zněl Long Spark. Tak. Jakmile tam vběhneme, tak on se začne spawnovat. My poběžíme po levé straně, podél zdi, skrčení to oběhneme. On se nás nevšimne. Nejde mu dát backstep normálně, když mu stojíš za zadkem. Nicméně mu dá jumping dead blow, jenže on není tak nikde, že by se jako na něj došáhl. A my si ho právě používáním Long Spark, Snapseedu a Fistful of Ash donutíme vytvořit to prostředí, že se ho posuneme zpátky, tím jak on se cuká, když to po něm házíš. Odrazíme se od jednoho kamínku. Ano, Ksahire. Odrazíme se od jednoho kamínku. A dáme mu dead blow. Jo? Začneme tak, že budeme házet jenom Long Spark, dokud budeme mít Spirit Emblémy. Jo? Potom třikrát Snapseed. Jo? Takže si ho tam klidně poštiluj. Jo? A potom hnedkon 5x až 6x Fistful of Ash. Jo, to uvidíme podle toho, jak budeš mít posunutýho. Takže šup. A tady půjdu. Jasnačka, Ksahire, děkuji ti, že jsi přišel, vážím si toho a mě se hezky, nech se daří. Jo, a on sám začne spavnovat. Moment, proč nespavnuje ten boss? Tak, dobré. Jo, a tamhle on se zastaví. My se od tohohle kamene budeme odrážet. Jo, co to znamená je, že se takhle pošteluješ pod něj. Půjdeš k němu. Vždycky hodíš tu jednu věc a posuneš se trošku dozadu, jo. Jdeš ke kameni. Já nevím proč ne. A je tam. Tak, za odměnu dostaneme Memory, Corrupted Monk a Mibu Briefing Technique. Mibu Briefing Technique nám povolí plavat. Ne jako na hladině, ale potápět se přesněji. Tak. Jdeme dovnitř, jeskyně tady. Vyházím si už ten Snapseed a to, dám si tam zpátky místo toho Homeward Idol. A doběhneme jenom tamhle a sebereme tady to červený, co tady svítí, což je Shelter Stone. Tak, jdeme zpátky. Jdeme zpátky. Tak, idol. Samozřejmě dostali jsme memory, takže hned ji tam bouknu. A tak power. Corrupted Monka. A v tenhle moment dáme travel na Ashina Outskirts. Na Starway a budeme nakupovat ve velkým nákupy, upgradey a tak dál. Tak, jako první se oběhneme tady k obchodníkovi, u kterého si nakoupíme 10 scrap ironů. Protože to je to, co by nám. Jo, já jsem se neměl zorientovat. Tak, to je to, co by nám chybělo totiž. Tady toho už znáš, já teď nevím, kolik stojí. Musím podívat. Potřebujeme jich 10, jo, takže... Už Maria, kde je skrb iron? Tady. Takže potřebujeme 1500 goldíků, jo? Potřebujeme mít u sebe 1500 goldů. Jeden je za kolik? Za 500, takže ještě dva. Okay. Tak, pokoupíme 10 skrb ironů. A bouchnu tam Homeward Idol na Temple. Tak, doběhneme tamhle k sochařovi, ke skulptorovi. A... Jako první dáme preset, Shinobi Prosthetic a Fit New, protože máme Loaded Umbrella a jakmile to dáme, tak dostanete... All... Chtěl jsem lusknout, ale nešlo mi to. All Prosthetic Tools. Tak, no a potom budeme upgradeovat. Takže, co my budeme upgradeovat? Budeme dávat Spring Loaded Axe za 400, Improved Sabimaru za 600, to znamená, potřebujeme mít už teď 1000. Pak budeme dávat Mountain Echo, to znamená 1600. Spring Loaded Flame Vent, který nevidím. Tady. 1600, 400, 2000. Loaded Umbrella. Loaded Umbrella. Tady. 2000, 2600, 3600, 4600. Jo, takže dohromady potřebujeme naházet z našich pytlíčků, co jsme pozbírali, 4600 zlatáčků. Znamená, použiju všechny malý za 2200. A... Tak. A jdeme upgradeovat. Takže bouchneme tam Spring Loaded Axe. Nebo Spring Load Axe, pardon. Improved Sabimaru. Mountain Echo. Spring Load Flame Vent. Loaded Umbrella Magnet. Phoenix Lilac Umbrella. A Sparking Axe. 4 klíčka mi zbyly, použil jsem je navíc. Nevadí ničemu. Hemlixi, čemu už nějakou dobu tě sleduju a musím označit dělání návodu. Děkuji ti za pochvalu, vážím z toho. A vidím, že četuješ poprvé. Vítej u nás. Ještě jednou díky moc. Jsem rád, že to pomáhá k něčemu. Tak, tím bychom měli nějaký upgradey. Proč to děláme? Protože samozřejmě všechny upgradey potřebujeme na trofej, jo? Já říkám, že všechno z toho budeme nutně používat, jo? Opět si nejsem jistý Improved Sabimaru, jo? Že bychom ho nějak potřebovali nutně, ale kvůli trofeji ano. Sparking Axe, super, jo? Budeme ji používat celou dobu místo Loaded Axe, protože je prostě silnější, jo? Mountain Echo taky budeme používat. Phoenix, Lilac Umbrella extrémně často, jo? Takže... Některý jo, některý ne, ale prostě to k tomu patří. Jo, protože potřebujeme platinu. Tak, tím bychom to měli hotový. No a jelikož jsme dostali z toho posledního bose plavání, tak půjdeme plavat. Půjdeme získat všechno, co jsme mohli, co můžeme získat do teďka, relativně plus minus plaváčkem. Jako první se vrátíme tam, kde jsme byli, to znamená Ashina Depths, Wedding Cave Door. A nevím, proč mi Hemlixi tvůj nick něco říká, já ti nevím, neviděl jsem tě už. Jo, protože ty zdával subíka jednou a nikdy ses, Ty jsi jednou dával suba a nikdy si nemluvil, já si pamatuju, že jsi dával suba. Jasně. Osobně jsem se kterou už několikrát nahrál, přijím jako úžasná hra koráčka. Ale ona, prostě je to o něčem jiným, no. Ten kombat je sám o sobě potěšující, když to vezmeš takhle. Tak, tady se budeme vracet. Vždycky, pokaždý, párkrát se tady budeme vracet, tudy budeme procházet, pokaždý. To vezmu k tomu burstíkovi a pokaždý na něj dám papitýra, kvůli tomu, že on mi prostě tady vymátí pár zkušeností. Jo, on je tady prostě pobije a dá mi pár zkušeností, jinak to ignoruju, jo. Takže, dali jsem mu to, tady skočíme do vody. Jo. R2 se potopím, plavu dopředu. Pobiju ryby, lutnu si Precious Bite. Tak, plavu zpátky. No, já se vynořím, abyste viděli, kde jsme. Jo, on tady to řeší napravo, jo. Jdeme sem. Skočíme dolů do vody. Ponořím se. A budu hledat rybičku. Jo, tady bude rybka na... Tak, tady je. Treasure Carp Scale. Tak, plaveme dál do jezírka, já si dám radši heal. Jo, plavu to vodou a doplavu do jezera. Tady vesnici. A já to musím přeskočit. Potopím se. Tak. Tady máme jeden zásadní cíl, tam už víš, jak to červeně svítí, to je special rybka. A tu chceme zabít, jo? Dostaneme Red Carp Eyes. Pak tady jako musíš vymátit ty rybky, aby tě neprudily. Tak nějak, vesměs. Tak a polutíme si to tady všechno, jo? Light Coin Purse. Mně se líbí, jak ta hra teď reaguje na ten loot tady. Kajalic prudí hodně lidí, no. Já ještě budu na Elden Ring 100% dělat jako... Teď jsem blbá kombinace slov. Budu určitě dělat 100% průchod. Ještě bude dalších prostě třeba 100 videí na... 80 videí na Elden Ring, jo. Ale... Teď tam na to není to... Prostor. Musíme to dělat všechny ostatní From Soft hry. Tak, tady z bedenky... Prayer Bead. Port na Temple. Ale jinak lid vladí mnoha lidem. To se neboj. Protože je to difficulty spike. Takže jako začne být nepříjemný. Tak, idol. U něj si dáme Enhance Physical Attributes. A travel na Hirata Estate, Dragon Spring, Hirata Estate. Tak. Hopky dolů. A rovnou tady do vody, jo? A koukej a hledej, potop se a koukej a hledej rybičky. Jestli náhodou si tady nějakou předtím jsme nezapomněli, jo? Protože je pravděpodobný, že jo. Doporučuji u toho mačka target, jo? Já vím, že jsem tady našel o jednu víc, než jsem původně chtěl. Takže je možný, že jsem je fakt všechny pobil. Ale radši to zkontrolujeme. Takhle pod vodou. Jo, vždycky mačka target lock. Ale jak jsem tady o jednu navíc pobil, já jsem ji neměl v původních poznámkách, tak to byla ta... kterou jsem tak nějak pohnojil, takže jsem s ní špatně počítal. No, potom dojdeme tady a od pána si koupíme Mask Fragment Ride. Tak. Bouchnu tam. Homeward Idol na Temple. Budeme se vždycky vracet a budeme znova portit hned, jo? Já to jenom dělám, já nemusím běhat někde k idolu, jak šášula. Tak. Travel, Hirata Estate, Bamboo Ticket Slope. Nahoru po schodech, hned konce tady chytneš doleva. Na enemáky prdíš. Hopneš tady do vody a potopíš se. A halí. Treasure Carp Scale. Jo, když tady budeš chvilku plavat. Já si nejsem, měla by tady být jedna. Ano, ano, mám tady napsanou jednu, pardon, takže nic dalšího tady nepotřebujeme. Když bys ji tam hnedko neměl, tak tady chvilku plavej. Jo. Tak samozřejmě, když tady budeš chvilku plavat, tak ji tak má se spavne. Jo, to je v pohodě. Tak zase Homeward Idol na Temple. Samozřejmě půjdu na Demon of Hatred. Půjdu. On je lehce číznout, ale každopádně. Velice lehce. Že se zabije. Ale nebudu to dělat do návodu, pravděpodobně. Budu se snažit najít nějakou taktičtější, inteligentnější metodu. Ale jde udělat tak, že se zabije sám. Tak. Travel na Sunken Valley. Guardian Apes Watering Hole. Tak. Tady jsme dávali velkýho opičáka, tady je idol, otočíš se od něj doprava, poběžíš podél téhle stěny. A tady je rybníček, šupky tam, potopit a najdeš Precious Bite. Vrátíme se k idolu, to je nedost blízko na to, abych jako obětoval ten čas na ten loading. A dáme travel na Sunken Valley Raven Cave. Nebo Raven Cave. Tak. Budeme se vracet, tady se vrátíme do vody. Že Demon of Hatred se nechá spadnout z útesu, no. Jde to. Když jsem tak běžně dělal, protože jsem ale nechtělo dávat. Tak, tady si vezme. Tak, vidíš rybku vlevo? Tak, Treasure Carp Scale. Carp Scale. Tady je Yasharikus Sugar. A tady bude jedna taky šupinka. Plaveme dál. A tamhle vidíš další rybištu. Vrátím se pro ten lootík. Bulging Coin Purse. Tamhle napravo samozřejmě rybičky musí zabít. Byly dvě nebo tři? Asi dvě. Tak, tady si vezmu Adamantite Scrap. Zase doprava. Zase svákáš rybičky. Lutneš si Gachiin's Sugar. A Homeward Idol na Temple. Tak, odsaď se portneme. Zase jenom. Travel. Senpou Temple. Temple Grounds. Speedrun? Ne, to je návod. Přeceď. Ale jako daří se mi to docela, no. Tenhle Sekiro musím říct, že jde od ruky, co se týče návodů. Nic se nesere moc a to jako nedobře. Vlastně během jednoho týdne je kompletně natočený. Skoro. Tak, tady do jezírka. Hop. Potopíš se. Jo, tady nikde nic a tamhle už to mohl vidět. Jakoby do jeskyně. A tady je Prayer Bead. Pum pum. Homeward Idol na Temple. Tak, travel na Abaddon Dungeon, Underground Waterway. Tak, skočíš do vody. Hop. Potopíš se. Zabiješ ryboně. A pokračuješ pod vodou. Tady uvidíš 3 itemíky, Light Coin Purse, 3x. Tady je Ceramic Shard. Proplaveš tady tou rozbořenou bránou. A teď vyplavem nahoru. Přitáhnem se. Mibu Balloon of Soul, vyskočíme, znova vyskočíme a seskočíme. Sebereme si tady dosaku snout a tady s ním zkusíš to, jo, jestli ti něco neřekne, očividně ne. Tak, otevřem vrata. Pokecáme s ním a dáme mu Give Red Carp Eyes. Za odměnu dostaneme Lump of Grave Vox. Bla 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 bla. Jo. Vyčerpáme dialog, aby jsme si byli jistí, že... Tak. Teďkon. Tady už jsme to párkrát dělali s ním. Jo. Zaběhneme dolů. Upky upky. A i dolů. Idol sedne a rest, že jo, samozřejmě nějak jinak. Vrátíme se zpátky. A on tady nebude a ty dáš odposlech, jo. A udělej to tak, ať si seš jistý. Sindl jeden. Jo, a musíš to dělat do té doby, dokud u toho nemáš tu červenou fajfku, jo? To je, že už jsi slyšel prostě všechno, co jsi mohl slyšet. Tak, vrátíme se zpátky znova. A dáme rest. Dáme to stále mobilně. Ne, ale tímhle právě to Sekiro baví hrozně, no. Tak, dáme rest. Tímhle, co píšeš, Hemlixi. To je pro mě jako důležitý aspekt. Tak, připravíme do inventáře Gachiin's Sugar. Někde, tady. Skočíš do vody. Plaveš dál a tamhle vidíš už nemáka. To uděláme tak, že vyskočíš tady, použiješ ten Gachiin's Sugar A co nejvíc vlevo se chytneš, jo? Nebo vyskočíš. Tak. Ten cákle proplížíme za něj. A dáš ho backstep. Lutneš ho. Dostaneš red lumpík. Zpátky k idolu. A zase rest. Ta naše postavička bude tak neuvěřitelně odpočinutá po tomhle všem, že tomu jako se nechce ani věřit. A vyběhneme nahoru. A zaběhneme dovnitř. A početujeme tady s ním, jo? A vyčerpáme dialog. Jo, dokáž on nezačne takhle kničet. Jo, tak. A zase k idolu. Nečekaně. A zase rest. Naštěstí tentokrát už jdeme na druhou stranu zase. Do vody. A už tam vidíš zase dalšího enemáka. Postup opakujem. Seknu se tady. Gachiin's Sugar. A úplně podél levé strany. To oběhnem. A bez tedy. A za odměnu dostaneme Academics Red Lamp. No a v ten moment Homeward na Temple. Epizoda má 47 minut. Myslel jsem, že to bude delší. Ale nakonec ten questík nebyl tak časově náročný. Takže to je v pořádku. No a tady v Templu to ukončíme. Tuto 13. epizodu z cca 20 na Sekiro průchod. Já vám děkuji za sledování, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu. Nashledanou.